A jeden. Točíme. Výborně. Neboj se nic. Markéta, neplantej se mi ale tady. Dobře, Tománku, jedem. Dobrý. To zmakneš, super. Dobře. Halu. Dobře. Zblákneš to? Dobre, nerozčiluj se, já ti ju spravím dole. Přestaň. Zvedni si ju honem, já ti ju dole spravím. Tománku. Dobré. Tak si jeď dolů, já ti to dole spravím, nestekej se. No. Dole ti ju spravím, neboj se. Jedem. Neboj, to už jedeš. Já ti sundám přilbu, spravím ti to, neboj. Maličku, neboj. To musíš netekat, no. Pojď tady za mnou, ať ti to spravím. Dobře.